S příchodem jara a pěkného počasí začínají v Litoměřicích opravy ulic. Jako první přišla na řadu ulice Verichova. Dobrou zprávou je, že se tady kromě nového povrchu komunikace dočkají také 10 nových parkovacích míst a těch není nikdy dost. Hotovo má být do 7. května a pokračovat se bude ještě ve 2 dalších ulicích. V letošním roce máme naplánované ještě rekonstrukce 2 dalších ulic, a to Smetanovy ulice a Hejdukovy ulice. Pokud to situace dovolí a nezasahujeme příliš do zeleně, tak máme v plánu všude i rozšiřovat parkovací místa. Musím říci, že v loňském roce se udělalo 7 komunikací v rámci Litoměřic za poměrně velké peníze a ne vždy se podaří rozšířit i parkování, nicméně ty nové povrchy si to zaslouží. V ulici Teplická se rekonstrukce dlouhodobě nedaří, není totiž ve vlastnictví města. Pokud bychom chtěli dělat celkovou rekonstrukci, jako třeba u Palachovy ulice, museli bychom získat tuto komunikaci do vlastnictví. A dalším problémem je to, že je tam naplánovaná rekonstrukce vodovodu a kanalizace a samozřejmě nemůžeme dělat nový povrch tam, kde se bude znova kopat. To znamená, pro letošní rok máme naplánováno pouze zase dílčí úpravy, ačkoliv nás to mrzí a i tato ulice by se zasluhovala celkovou rekonstrukci. V Litoměřicích se také průběžně opravují a budují chodníky. Úplně nový chodník vznikl například v ulici Dubová v Pokraticích.